Ahoj dámy a pánové, vítám všechny faninky i fanoušky počítačového fotbalu u další epizody ze série Football Manager 2021. Já mám za sebou dva zápasy za kamerou. Víte, že naposledy, nebo v poslední epizodě jsem prohrál v Portugalsku se Sportigem 1-3 v Evropské lize a následně v Teplicích 2-3 s Teplicemi. Já jsem odehrál za kamerou zápas Molkapu třetího kola proti Vlašimi. Tady se nemůžeme na to utkání podívat. Je to utkání, ve kterém jsem velice míchal sestavou. Dokonce až tak moc, že třeba Matycharom, co by krajní obránce hrál vlastně křídelního záložníka, zápas jsem mu velice vyvedl, dal dokonce dva góly. Ale víceméně jsem prostřídal skoro celou sestavu, protože opravdu ten kádr nemám tak široký. A těch zápasů je čím dál tím více, jo. I tím, jak hrajou prostě základní skupinu Evropské ligy. Takže eh, tam jsem to protočil. Pro, potom domácí zápas proti Mladé Boleslavy, to byla docela zajímavá přestřelka. Tam se zase můžeme podívat, eh, je vidět, že eh, jsem eh, chvilku vedl, chvilku prohrával. Byl takový nahoru-dolu, eh, poměrně eh, na středy jsem i eh, měl vyšší převahu v 84. minutě Paul Carlsberg rozhodl toto utkání takovou docela zajímavou brankou, kdy Dejan Melek ho spíš odstřelil, než aby centroval. Takže se můžeme podívat. Přijde od Stocha, nebo tak ne, nebyl to Melek, byl to Planták, kdy spíše tedy, než aby tam došlo k nějakému jak to byl takový nástřel v reálu, když jsem viděl to utkání poprvé live, tak to vypadalo ještě víc zajímavěji. Tady docela zajímavý je, že mladá Boleslav měla větší šanci, nebo jakoby měla vyloženější šance. Vidíte, že podle určitého předpokladu měla dát 2,6 gólu, dali 3 branky, takže to tak odpovídá. Já jenom 2,33, to znamená, že jsem jakoby vytěžil z menších šancí více než oni. Co nás čeká dneska? Dneska by mě čekali dvě utkání opět, nejdříve domácí utkání Evropské ligy proti Ludogorci a následně pojedeme do Pardubic. Já doufám, že se nebude opakovat stejný scénář jako v minule, když jsem prohrál se Sportikem a následně jsem prohrál i s Teplicemi. Když se podíváme na ligu, tak vidíte, že jsem stále na prvním místě. Bohužel už tady začíná trošičku slávě vystrkovat rušky. Vidíte, že já už prohrál, Slávě je zatím neporažený tým. Náskok 4 body, ale minus jedno utkání, takže dejme tomu náskok bod. Potom 6 na Viktorku, 8 na Spartu, 9 na Boleslav. V této sezóně už se opět hraje na stavba, takže jde samozřejmě o to získat i co největší náskok na tyto pronásledovatele, ne pouze třeba o skóre nebo o boci, udržet první místo po té základní části. Proto no, protože následně pak budu hrát proti Plzni, Spartě, Slávy, když se tedy udržím v té top, v top třídě, tak tam se mi velice těžko pak budou ty body získávat. Víte, Spartu jsem zatím porazil asi ze čtyř nebo z pěti zápasů jenom jednou. Jo, takže to, že já jsem teď na prvním místě, je hodně způsobeno i tím, že ostatní kluby ztrácely s tými, které měly porážet něco jako já teplice. Což je trošku škoda, jo? že jsem ty teplice prostě neporazil. A že jsem takhle víceméně ztratil ten náskok, který jsem měl úplně zadarmo. Takže uh, uvidíme, jak nám dopadne tedy následující dvojboj. Já věřím, že uh, se mi povede třeba uh, získat nějaký uh, zajímavý výsledek proti uh, právě týmu, s kterým se nyní utkáme, což je právě tým Ludogorec, bulharský tým. Já bulharskou ligu nemám zapnutou, to znamená, že tady mám výsledky čistě jenom vlastně toho předkola nebo té evropské scény. Vidíte, že hráli se Spartou, kde pokud se nepletu, tak po každé vyhráli, nejdříve tedy 3-0 doma, potom 1-2 na letné, ne na letné tedy prohráli, a, takže na letné prohráli 2-1 tak nevím proč je tady k V jako výhra nevadí a, a tam to nejspíš bude tím, že jako postoupili, každopádně na letné prohráli 1-2 no a ve skupině zatím remíza s, tady k Hoffenheimem 1-1 vidíte, že v 82. minutě vyrovnali. Takže uvidíme. Samozřejmě já jsem v Evropské lize zatím na posledním místě. Po jednom zápase jsem prohrál, takže 0 bodů. Ostatní soupeři mají 3 body Sportik a po bodu zbývající 2. Takže uvidíme samozřejmě, jak se zadaří. Vidíte Pedro de Oro opět v sestavě kola. Takže to není nic překvapivého. Opět zazářil, opět dal pár branek konkrétně jednu, ale jeho série zápasu se střelenou brankou opět trošičku narůstá. Tak Molkap, tady asi, no, teplice vypadly s hlavou, nechci říct, že je to překvapení, ale o to víc mi prostě mrzí ta porážka, s kterou jsem s nima utrpěl. Protože jako teplice se nenachází úplně v ideálním rozpoložení ve hře. A uštědřit mi porážku. Je to škoda, no. Je to škoda. Tak, tady jsou doma odchovaní hráči. Rady při výběru. Vedení žádá schůzku ohledně nové smlouvy. Výkon manažera A+. Vedení cítí, že děláte neuvěřitelnou práci s tím pravým. Významná pozitiva. Fortuna Liga. <laughs> přesvědčivá výha, výhra 3-0 nad uh, Vlašimí. No, nevím, jestli byla úplně přesvědčivá. A uh, rozčarování 3-2 proti Teplicím. Částka za čelůstku na hostování, ale já nějakého stopera prostě potřeboval, abych uh, to tam měl zajištěný. Tak, uh, tiskovka, tak se zúčastníme. Takže jo. Uh, nese s sebou toto utkání větší důležitost po té, co jste... hm Uvě, to tak jako... Přesně tak, od zápasu k zápasu. Tak. Tak do každého zápasu člověk jde s tím, že chce vyhrát, že jo. A tým hrál dobře posledně proti, jak je dostanete na požadovaný. Tak, super. Takže tiskovka je za náma. No a jdeme na utkání. Věřím, že se mi třeba povede povede nějaký ten bodík získat. Bylo by to fajn, abych úplně nekončil Evropskou ligu s nulou, což by taky asi nebylo úplně ideální i z finančního hlediska, i samozřejmě z hlediska koeficientu. Takže by to nějaký ten, nějaký ten bod to do koeficientu chtělo. Víte, že evropské soutěže nebo evropské poháry v letošní sezóně hrajou jenom já a Sparta. Nikdo jiný vlastně z České ligy se nikam do žádných pohárů nedostal, protože Sparta si to vlastně rozdala v uvozovkách v předkole ze Sláví a byla úspěšnější. Já tedy udělám zase nějaké změny, to znamená místo čelustky, který nemůže hrát, Evropskou ligu půjde Havel. Tak, Dejan Melek taky nemůže, takže tam dám, dám Patrika Čavoše. Tak, Vojtěch Vorel, Brandner Havelka Stoch. To bych asi také nechal, ještě přemýšlím, že bych možná prohodil Brandner a místo něj tam dal Karlsberga. Jinak bych se stavu takhle nechal, samozřejmě někteří nemají úplně znalost taktiky a někteří jako třeba Stoch, Planták, Mršič, Králík mají poměrně těžké zápasové využití, takže to není úplně to pravé ořechové. Na druhou stranu je to přesně to, co jsem říkal, jo? můj kádr není tak široký, abych mohl prostě ty týmy, nebo bych mohl točit dvě vyrovnané jedenáctky. Takže opravdu je teď otázka, na co se spíše soustředit. Já bych zatím rád ukopal, když trochu řeknu, nějaké body v Evropské lize a Českou ligu tak nějak teď na podzim přežil. Doufám, že se mi povede třeba získat nějaké body proti týmům, jako budou třeba Pardubice a tak dále, a uh, tak, Šatna. Suspendováno, jak velká strata to bude. Přesně tak. Tak, Filip Havelka určitě nastoupí. Takže Evropská liga na Střeleckém ostrově, i když tohle mi úplně nepřipomíná Střelecký ostrov. Tak nevím, jestli mám zakázáno hrát na doma, domácím stadioně. Na to se potom podíváme, protože Střelecký ostrov by určitě nebyl dočervená. A vím, že ten stadion i v této hře vypadá trošku jinak než, než teď. Tak, takže my klasicky černý, černobílý e, Drezy, souper z Bulharska v Bílém, Patrik Čavoš v Minostoch, Karlo Planták, Tak, dlouhý, dlouhý nákop. Tam musíme být ale první. Tam to mi opravdu nebude, nebude střelecký ostrov, takže nejspíš mi UEFA zakázala hrát domácí zápasy na domácím stadionu, ale nikde jsem o tom nic nečetl. Takže já se potom podívám, kde se to vlastně hrálo. Je to škoda, myslím si, že zase úplně tak špatný stadion nemáme. Ahoj, oh, Paul Karlsberg vyhrál hlavičku, ale už byl, už byl v záklonu a, a neměl, neměl uh, dostatečný prostor. To na druhé straně, uh, na druhé straně už ta hlavička byla o poznání lepší, standardní situace nepohlídaná a opět uh, prohráváme. A probíhá přeskoumávání branky. Takže pozor var, něco jsem ne... neuznaný gol. Aha, offside. Offside. Ukažme. No tak ten byl opravdu milimetrový ale. a byl tam. Byl tam, takže jdeme dál. Jdeme dál. Uh, utkání i podle statistik uh, zatím vyrovnané máme trošku víc ze hry, ale chtělo by to tu převahu zúročit nějakou povedenou šancí. Jo. Zatím se mi nedaří, prostě koukám, že bulharský tým, aspoň co mi přijde, tak hraje dost uh, tvrdě v obraně. Vidíte, že jich kolik týmu je jakoby za míčem. Paul Carlsberg 1-0, tenhle ten gol by měl platit. Neviděl jsem tam nic, co by tam nějak uh, bylo proti pravidlům. Super, branka platí. Takže uh, Pedro de Oro tam udělal velkou práci a míč se odrazil. A Paul Carlsberg, první branka v Evropské lize. Super, uh, samozřejmě, teď je důležité to chvilku udržet, že jo. Nedostat hned na jedna. 1, 1 Vybojovaný míč Pedro de Oro, bohužel je tam sám. Proti přesile vrací Karlo Planták. Čavoš, Paul Kalsberg, opět mladý, nadějný fotbalista z Fajerských ostrovů. Jeho tréninkový progres je něco neuvěřitelného. Stále prostě trénuje na desítku. Tu jo, Karlo Plantak se toho nebál. Napálil, má dobrou střelu z dálky a teď bohužel, teď bohužel to trošičku přepísk. Myslím si, že tam šlo ještě využít toho, ale ale nevadí. Nevadí, pokračujeme dál. Samozřejmě stále lepší akci zakončit střelou, než ztratit míč. Paul Carlsberg. Opět rozjíždíme akci po straně hřiště. Uvidíme, co z toho nakonec bude. Paul Kalsberg natahl ke střele a další dalekonosná střela, která letěla kolem tyčky. Takže vidíme, že Hoffenheim vede nad sportigem. Co znamená, že tabulka by se tím trošičku začala dramatizovat. Ale samozřejmě dva zápasy z česti. Rohový kop, nic z něj. Tak Králík ze stopera na kraji Vápna. Vrací na Patrika Čavoše. Mršič. Tady jenom opatrně, protože samozřejmě teď ztratit míč v tomhle prostoru by bylo nebezpečné. Soupeř je tam teď trošku v převaze, my jsme trošku rozházený po rohovém kopu. Už je to v pohodě, už se to všechno srovnalo. Paul Carlsberg, 2-0. Paráda. Velmi parádní fotbalista, už jsem několikrát zmiňoval, do Dynama přestoupil za 700 euro a práci, kterou odvádí, dostal se už i do reprezentace Ačka, sice Fajerských ostrovů, ale pořád je to reprezentace. Takže 42. minuta 2.0. Samozřejmě ještě zbývá poměrně hodně času, teď by to chtělo do poločasu udržet nulu. To je takový můj teď cíl, Patrick Čavoš. A opět uh, se hrneme. Nahraj, nahraj. Pěkně čolici. Opět naběhl tohle, je prostě krajní obránce, tak jak má být. Čavoš. Bude center, Paul Kalsberg. Paul Kalsberg. Uh, hat během 43 minut v Evropské lize. V 19 letech. Parádní výkon. A jenom dokončím myšlenku. Přesně, člověk si tam pěkně naběhl, Čavoš. Už jsem čekal, že tady k, měl přijít prostě nahrávka, tady k Karlo Planták mohl střílet, ale i tohle z toho je samozřejmě parádní, parádní akce. A uh, poločas 3.0, uh, řeknu, uh, nečekal jsem, že uh, v poločase bude takovéto skóre. A na druhou stranu nejde jenom o score, jde o to, že se bulharský tým vlastně vůbec k ničemu nepustil. Když se podíváte, střely 17-2 na bránu, 8-1, držení míče 63-37, takže úplně parádní. Když se podíváme právě na hvězdu dnešního utkání, tak vidíte 18-letý fotbalista jo, a hlavně jeho, jeho jakoby tréninkový progres, kdy vidíte, že trénink 9,9 a to znamená tady, že se zhoršil opravdu stále trénuje prostě na 10. Takže když se podíváme na nějaký jeho vývoj, jo, vidíte, že uh, opravdu všechno skoro mu roste, takže z něj bude, myslím si, jednou opravdu uh, velice, velice dobrý fotbalista. Jo. Můžeme se podívat tady prostě na nějaké ty schopnosti, jak, jak mu prostě rostou uh, graficky, jak tady roste potenciál, když dáme uh, vlastnosti, tak třeba rohy. No, ono se to nezdá, ale vemte si, že se prostě od února do nějakého září, takže za půl roku zlepšil z 9 na 11 třeba tady. Jo, tady odhodlání, tak tam už se ani zlepšovat nemůže, tam může prostě, nebo může. Fyzička taky na 18 celou dobu. Mírné celkové zlepšení. Mírné celkové zlepšení. Jo, určitě prostě hráč, který si myslím před sebou má Velkou budoucnost: 9, zápas, 9 zápasů za 21, 2 zápasy za dospělou reprezentaci samozřejmě Fajerských ostrovů, což na jednu stranu snižuje jeho cenu, si myslím, protože kdyby takovýhle hráč hrál už ze začátku někde prostě e, soutěže, nebo byl to nějaký Angličan, Francouz, Španěl, tak by jeho cena nebyla 700 euro. Ale tady je opravdu jakoby paráda, parádní hráč. A on zase uh, není úplně tak gólový. Jo? Vidíte, že v Fortuna z devíti zápasů a dvě dvou střídal dal tři góly a dvě asistence. Ale odehraje to opravdu poměrně, poměrně hodně. Uh, má velký prostor, který uh, obhospodařuje. A jsem s ním zatím nadmíru spokojen. Takže uh, nás čeká druhý poločas tohoto velice, velice vydařeného zápasu. Samozřejmě 3-0, já dal 3 góly za poločas, nikde není řečeno, že nemůžu 3 góly za poločas dostat. Takže určitě důležité bude vydržet, vydržet v aktivitě, vydržet v tom nasazení a klidně třeba ještě nějakou branku i přidat, za chvilku taky začnu dělat nějaké změny v sestavě, aby si někteří hráči odpočinuli. Protože sice i skóre může hrát v evropské lize roli. Na druhou stranu, jestli vyhraju 3-0 nebo 3-2, je mi teď skoro i jedno. Ale může to znamenat, že třeba získám potom 3 body, dejme tomu, proti haha, proti Pardubicím. No a 3-0 už to nebude, protože Pedro de Oro 4-0. 50. minutě 4-0 proti Ludogorci v Evropské lize. Já jsem se bál spíš, abych já někde nedostal nějaký přiděl, a zatím je to přesně naopak. Super, krásně Karlo Planták a Pedro de Oroz první. Další velice nadějný mladý fotbalista, kterého jsem přivedl na volný přestup. Tak, No a jdeme dál, jdeme dál. Samozřejmě, utkání stále nekončí. Pěkně, Čolič, taky velice dobrý hráč v dnešním zápase. Karlo Planták, defenzivně zatím dneska na jedničku, myslím si, celý tým. Tak Pedro de Oro, teď nevím, jestli nebyl v offsideu. 5-0. Ale offside, je máván offside, eh, branka nebude uznána. Branka nebude uznána, mně se to zdálo hned z prvního záběru, že, eh, že byl eh, Pedro de Oro v offsideu A je tomu tak, ten offside tam eh, určitě byl. Takže já bych eh, začal už s nějakým malým střídáním. Takže eh, první, co bych eh, asi, nebo kde bych střídal, zase jo, teď jsou pozice, které jsem schopný jakoby vyalternatovat poměrně v pohodě. Takže třeba Čolič, i když už má jakoby kondici menší, tak prostě proti Pardubicím bude hrát tady Maticha Róm. Takže toho úplně střídat nebudu. Na druhou stranu jsou hráči, které já úplně jakoby nemůžu tak snadno nahradit. Takže první z nich je Minosto, který je i zraněný a sám si řekl o střídání. Takže tam dáme Patrika Brantnera na kraj a jdeme pokračovat. Takže první střídání týmu, jo, vidíte, že i jakoby ofenzivní část, že už začíná být trošku unavení, takže bych to ještě na nějaké střídání určitě viděl. 4-0, to jako dovolím si tvrdit, že bych tohle z toho utkání už neměl ztratit. Jo, že jako by 4 góly za 24 minut, když se doteďka bulharský tým vlastně víceméně skoro k ničemu nedostal, tak by se snad neměl takovýhle výpadek, by se snad jako by v mém výkonu neměl odehrát. Jo, ale samozřejmě možný je všechno, takže. Úplně to nebudu podceňovat, úplně nebudu nějak šachovat se sestavou a, a penaltička, penaltička. Takže rozhodčí varu, no, ale abych to dokončil úplně jako měnit nějak taktiku a měnit role a tak dále se mi úplně nevyplatí, jo. zbytečně bych tím zvýšil šanci na to, že tam bude opravdu velký Pokles toho výkonu a třeba nějakou branku dostanu. Žádná penalta. Jo, ještě mimo pokutové území, aha. Mm -hmm. Takže zajímavé rozhodnutí. Takže uh, bude standardka, takže faul to byl, ale ještě mimo pokutové území. Tak uh, super. 71. minuta, stále vedeme 4-0, Jarda drobný nulu na svém kontě. Tak, Patrik Čavoš a opět se hrne další útok. Vidíte, že bulharský tým zase, i přesto, že prohrávají, tak skoro všichni za míčem. Na druhou stranu, tady jim jde už asi jenom o to, aby to nebyl nějaký, aby nedostali toho pověstného bůra, Protože myslím si, že sami vědí, že v 72. minutě stav 4-0 podvědomě už musí hráči samozřejmě tušit, i když jako mluvíme o hře, že Ale že s tímhle, s tím výsledkem toho asi už moc nenadělají. Tak škoda teď tohohle centru od Filipa Havelky. Tam, tam to mohlo být nadějný, kdyby si ten míč potah. Filipa taky za chvilku stahnu. Fotbalista, který vlastně. U mě hostoval ze Sparty, do leto, nebo před letošní sezonou jsem ho získal na přestup. Začíná se zabydlovat v sestavě tady na tom středním ofenzivním postu. Dříve jsem ho tedy, dříve jsem ho stavil spíše na, z defenzivního záložníka, ale teď právě kvůli Evropské lize a kvůli rotaci jsem ho v posledních pár zápasech začal vytahovat a musím říct, že se mu tam začíná dařit, že ty zápasy opravdu odehrává dobře. Sice není moc vidět, není to takový ten fotbalista, který by měl stále míč u kopačky a stále připravoval nějaké šance, ale pěkně tam nabíhá a otvírá prostor. Patrick Brantner, Paul Kalsberg, čtvrtý gol v zápase. Paul Carlsberg, čtyři branky v 18 letech v Evropské lize, fotbalista z Fajerských ostrovů. No, co víc k tomu dodat? Krásně si tam, přesně tak, jak by to mělo vypadat, Patrik Bratner před bránu. Pro obránce velice složitá situace, protože běží čelem k bráně, on de facto nemůže hlavičko. A branka není uznána, nebo co? No ne, to je, že to nebylo offside, aha, asi. Uh... Tak, branka uznána byla. Každopádně já bych udělal střídání místo Havelky, tam dám a dalšího mladého fotbalistu Matěje Valentu. Přemýšlím, jestli Kalsberka, já ho to nechám dohrát, já jsem, že bych ho vystřídal, aby si užil ovace a možná, že to pak udělám, že ho stahnu, aby si užil ovace a, ve stoje. Po tomhle výsledku vidíte, že i jeho únava už je poměrně velká desítka. Tam a není co říct. I když na druhou stranu a, vím, že hra úplně tohle, to střídání. Může prostě, spíš ho můžu naštvat tím, že odehraje dobré za, dobrý utkání a já ho stahnu. Jo, v reálu by ho člověk třeba stahnul v té 89. v 92. minutě, třeba aby opravdu si užil ovace před uh, vyprodaným stadionem. Matěj Valenta, těsně vedle, uh, vyprodaným stadionem, protože přece jenom po tom závěrečném hvizdu že je to takové obecné, ale hra by tohle mohla prostě vyhodnotit, uh, jakože jsem hráče, který hrál velice dobře, stahnul a ještě by mi mohl, když to řeknu, mohl bych mu zrazit morálku, proto já ho tam nechám a nebudu to až takhle zbrát prostě do reálna. Každopádně utkání pomalu končí, připisujeme si v Evropské lize první výhru, vysokou výhru, 5-0, Paul Carlsberg, čtyři branky. Parádní utkání a víte, že jsem před tímto utkáním ho ani neměl v sestavě, Proti mladé Boleslavi de facto nehrál, šetřil se na Evropskou ligu. Jak je vidět, vyplatilo se? Pět branek, super výkon. Tak krásné vítězství, Hoši, přesně tak, jako co, co na to víc říct. Prostě hlavně je to zápas, kterým je v Evropské lize dostává zpátky do hry, protože druhá porážka by znamenala, že už by mi ty týmy utekly prostě vohodně. Takhle jsme tam všichni, nevím tedy nakonec, jak dopad zápas Hoffenheim Sporting, ale jsme tam všichni furt ve hře, furt namačkaný domácí výhra, takže co víc si přát. Tak, ještě nejsem rozhodnutý, jestli budou mít volno. Přeháněli, přeháněli bychom kdybychom tvrdili, že tento konkrétní výsledek by byl celkově, vás dnešní skoro potěšilo. No, parádní. Tak, takže Hoffenheim porazil Sporting, jo, takže vidíte, že tabulka se prostě začíná zamotávat. Hoffenheim má výhru a remízu, Sporting výhra porážka, my výhra porážka a Ludogorec remíza porážka. Takže stále pro mě je důležité to, že, že jsem ve hře. Kdybych prohrál, už, už by to bylo pro mě samozřejmě horší. Tak, juniorka remizovala, ty už se trošku začínají propadat, ale to vůbec nějak moc nevadí. 570 tisíc euro za vítězství. Jako pokladnice se opravdu, no pokladna, pokladnice, no pokladna se opravdu naplní, protože když se na to podíváme, podíváme se na Evropskou ligu tedy, takže soutěže je Evropská liga A podíváme se na, na pravidla, tam máme vlastně ty finanční odměny. Takže hrajeme skupinovou fázi. Tak, skupinová fáze, částka za výhru 570 tisíc, částka za remízu 190 tisíc. Vidíte, že postup se stup, on, tam je trošku teď samozřejmě všechno jinak protože jde o to, že uh, jsou i týmy uh, z konferenčního uh, poháru. Tady k uh, čtu, že jakoby do prvního vyřazovacího kola, vidíte, postupují uh, druhý a třetí z, uh, ze skupiny a první jde rovnou do druhého vyřazovacího kola. Ten vlastně postupuje o, uh, už jakoby okolo, okolo dál, což znamená, že by teoreticky měli postoupit uh, tři týmy ze skupiny. Jo, vidíte tady kvalifikace, nejlepší tým se kvalifikuje do skupiny druhé vyřazovací kolo, tým na druhém a třetím místě do prvního vyřazovacího kola. Protože v tomhle v tom prvním vyřazovacím kole by se měli objevit zase hráči, kteří přijdou a můžeme se na to ještě podívat. Já proti Pardubicím už dneska utkání nestihnu, protože Samozřejmě, tohle utkání se poměrně natahlo, já jsem ani nečekal, že bude tak dlouhé. Ale co chci, co chci udělat? Jo, tady chci najít, jestli to, tu najdeme, konferenční liga. Tam vidíte, tam hraje vlastně Slávě, takže, pardon, beru zpět, Slávě vlastně hraje konferenční ligu, kam, kam se nominovali nebo nenominovali prostě z toho, že nepostoupili do Evropské ligy. Tady vidíte, že prohr prohráli uh, Vitoria, nějaký portugalský tým, 3-1. No ale ať se koukneme tady jakoby na pravidla, jak to tady je. Takže uh, první postupuje do druhé vyřazovací kolo. Tak ono to bude jinak. On, samozřejmě se nemůžou z konferenční ligy posunout vejš. Tam je to spíš, mám pocit naopak, že některé týmy potom z té Evropské ligy můžou padnout, stejně jako je to z Ligy mistrů do Evropské ligy, tak stejně tak to bude i naopak. Ale vidíte, že i ta konferenční liga, že jsou tu poměrně zajímavé týmy, jo? že to není žádná liga prostě nějaká podřadná i když původní záměr UEFI je, aby tahle ta evropská soutěž byla spíše pro týmy z menších lig, z menších zemí, z takových těch zemí, které nemají prostě klasické účastníky v Evropské lize nebo v lize mistrů, aby se prostě trošku taky vyrovnali a dostali do toho evropého, evropského měřítka. Na druhou stranu, myslím si, že týmy, které tady jsou, tak jsou v Evropě zdrtivé většiny poměrně známí. Tak a já v evropské, ještě Evropská liga, Paul Carlsberg, nejlepší střelec, tak samozřejmě, že jo, povedlo se mu jedno utkání, asistence 100 žluté karty, to jsem rád, že mám i nejlepšího žlutého hra, hráči se žlutými kartami. A možná si říkáte, jak mu Patrik Čavoš získat tři žluté karty, když jsem odehrál dvě utkání, ono něj se do z těch statistik, pokud se nepletu, počítají i předkola. Sparta své utkání ještě neodehrála, zatím prohrála s Bragou první zápas. Nevím, s kým hraje teď, jestli Vila, Real nebo Astana. To se můžeme podívat, s kým hraje s Astanou. Takže 39. Takže se můžeme jenom přepinknout ještě o voden dál abychom zjistili, jak to dopadlo. Zúčastníme se tiskové konference. Matěj Mršič dnes dostal další v této sezóně žlutou kartu. Nedá proč, jako tak, takhle hraje. Můžete k tomu něco říct? Tak, za nikoho bych ho nevyměnil, dokonce ani za Neymara. Tak, asi tak, abych to udělal. Jo, takže super, mě zajímá, jak ta Sparta samozřejmě dopadne. Utkání proti. Tak už to tu máme. Sparta vyhrála 4-1 v Kazachstánu. Takže úspěšný večer českého fotbalu, skóre 9-1, připsané body do koeficientu. Na druhou stranu Braga vyhrála, což si myslím, že je pro Spartu taky příznivá zpráva protože v tu chvíli samozřejmě Braga uteče, ale Sparta se dostává prostě na, na tři body stejně jako Villarreal. Tak jo, takže pro dnešek je to všechno. Já se budu těšit na další pokračování. Já bych asi odehrál, co mě čeká teď. Pardubice, Liberec, Hoffenheim, Slávě, Plzní, tady to bude těžké. Takže já bych asi odehrál uh, utkání s Pardubicemi za kamerou a potom další díl bychom mohli dát klidně Liberec Hoffenheim. Uvidíme samozřejmě, jak to půjde. Potom tady dvojboj Slávě z Plzní. To ještě nevím, koho tady dostanu nalosovaného v Molkapu a znova Hoffenheim. No, uh, samozřejmě zatím Evropská liga rozehraná zajímavě, ale ještě, ještě chybí mnoho utkání, ještě vlastně čtyři zápasy, ještě se hraje o 12 bodů. Takže se mějte pěkně a zatím ahoj.